Choď pryč, satan. Choď do pekla. Vítejte již po druhé na místě mezi nebem a peklem. Dámy a pánové, tady je Flagan.cz a jsme ve hře Peace Death. Děkuji vám převelice za podporu u minulé epizody, pravděpodobně se vám tato hra velmi líbí a já asi vím proč. Já vás mám přečtený. Vám se prostě líbí, když lidi posílám na doživotí na místo, kde ho budou nepřetržitě mučit a smažit. Že ano, vy parchanti. No je to tak, co si budeme nalhávat. Nejčastější komentář, který jsem dostával, je, že tohle jsou 4 jezdci apokalypsy a máte naprostou pravdu. Já jsem vás zkoušel, takže smrt, hladomor, válka a mor. Skončíte v pekle, nebi nebo očistci. To dneska opět zjistíme ve druhém díle na hru Peace Death. Dámy a pánové, já bych si chtěl opravit ten 10. den, protože když je to kulatý číslo, tak by to mělo být na Ačko. A jako Adolf? Já vol, takže jsme to pokazili. Tady jsme skončili u podmínky, že pokud mu půjde ta zbraň vzít z rukou, když se jí vzdá, tak může skončit v očistci. Takže rohy nemá, Chuck Norris půjde do očistce. Hannibal Lecter, rohy nemá, krev jde smít, takže taky očistec. A máme tady telefonát. Hello, hello, volá nám Satan a popisuje nám tady osobu. Takže oblečení od krve, chce se mazlit. Jo, ještě bych se ušpenil, takže ten do nebe nepůjde, hell yeah. Někdo tenkrát na západě zbraně se vzdal, takže dobrý. Půjde do očistce, další očistec pro pana Zora a démon se svým svalstvem půjde doleva. Co ty? Ten ký zahoď svůj, nebo co to máš? A máme tady opět kurňa telefonát od ďábla. Má opět kalhotky na hlavě, je velmi hubený a má tělo od krve. Ha, peklíčko. Ano, s otrokem běžte doleva, pánové. Pán pěkně oblečený půjde doprava a tady zase doleva. No a tady máme diktátora, který se neočistil, když byl ještě na světě, takže peklo. Tady je nějaký Mr. Robot, nějaký hacker, hackři jdou do nebe. Nevzdal se krve, neuvědomil si své chyby během působení na světě, takže očistec, pro něj peklo, protože měl rohy. Čepec, ale nevzdal se krve, nezmizela, takže očistec stejně jako tady pro pána. Aha, starý dobrý peklo. A tady opět ten prděla na mě útočí, ten prděla přiletěl asi ze svatý Heleny. Protože tam byl poslán vlastně. A byl poslán, když prohrál všechno, co mohl. On se začátku vyhrával, ale pak to s ním šlo z kopce. Opravdu z kopce. Takže katastrofa, peklíčko pro pána. Čepec, ten má pár nějakých rohů, takže ten půjde do očistce, co vy? Jo, očistec pro vás, pane. Vy jste na sobě měl hodně krve, ale nějak jste si uvědomil, co jste udělal špatně, nějak jste si koupil nějaký ty odpustky. Takže je to v pořádku, nevím, co by na to řekl Jan Hus, který proti ním velmi pečlivě bojoval. Ale dobrý, očistec pro pana, telefonát. Takže chce kafe, škytá, má hodně mokrý kalhoty, má být poslán do pekla, rozhodně ne, neudělal nic špatného, to, že se čas od času pochčete, neznamená, že si musíte hned podávat ruku se satanem. Pistol měl, ale vzdal se jí, takže bez chybičky a bez omezení, akorát nám to vzalo trošku více času, takže nemáme úplně plný počet peněz. No, trvalo nám to, ale hej. B plus a bylo to bez chybičky, akorát ten čas, no. Když to máte přes 100 vteřin, tak je to špatný. Ale lidi už posíláme adekvátně tam, kam patří a to je v pořádku. Dneska se cítím jako tady jeden z jezdců apokalypsy, protože venku napadl sníh. Dámy a pánové, prý globální oteplování, já bych to nazval globálním ochlazováním. Doufám, že i vy jste si už dneska postavili svýho sněhuláka. Každopádně, máme tady něco zajímavého. Úroveň je on 30 vteřin delší, zatím mi nevypršel čas. Já ani nevím, jestli mám tady ten čas vypršet, může, ale asi ano. A za 12 lebek tady ještě, že něco s mlhou, že
zmizí na další dobu, nejsem si úplně jistý. Takový tlumočník ještě nejsem, ale 11. den, jdeme na to. Nový pravidlo. Erivan Strong... Nedal jsem si zase 10. den. Já jsem si dal zase 10, že ano, protože tady je stejný pravidlo. No jasně, že jsem si dal opět 10. Máme tady 11. den. Nový pravidlo. Jakmile někomu svítí oči červeně, peklíčko je zaručeno. A tak se mi to líbí. Takže červené oči, ať už jsou ďábelský nebo od marihuany, prostě peklíčko. Je mi to líto. Všichni milovníci mařeny, ale je to peklo pro vás. Takže, chce se mazlit, opět mám ho poslat do očistce. Ne, to je nebe, on neudělal nic špatného, voják jde doprava. Dobrý den, víte, kdo to je, dámy a pánové, schválně, jestli víte. Je to Ash z Evil Dead. Je to z, nebo český překlad Lesní duch, ale byl to Ash. Tady pan Neandertálec z Far Cry Primal půjde do očistce, tady ne, bohužel. A ježišmarja, démona, červený oči, dvojnásobný peklo pro tohoto hajzla. Sice se zbavil krve, sice jo, ale měl červený očka. Takže dámy a pánové, prostě mařenu hulí poserové podle satana. Nebo spíše satan taky hulí mařenu a chce všechny milovníky Mary Jane Watsonový k sobě domů. A máme tady katastrofu. Nějaký mor, kurně, nějaký stříkačky tady, paní je pěkně omlečená. Takže urychlíme to, peklo, nebe. A instantní peklo, peklo, urychlíme to, co říkáte, rohy, takže peklo zatím tady není pravda, ale ano, rychle, ano, to, vy mi velmi ulehčujete tu práci. Tady jsou nějací blázni a ne, ten půjde excellent, ano. To nejenom, že je dobrý pivo, ale i taky dobrý přídavný jméno pro mě. Démon. Dobrý, to bylo jednoduchý, zase bez chybičky bych řekl, nevím, jak jsem na tom byl. Časově 69 vteřin, tahle ta hra nemůže být pekelnější, vám říkám. Ach jo, 69, to je taky smilstvo. Dámy a pánové, pokud jste mě někdy měli sexuální akt bez účelu, početí a před svatbou, peklo, A plus, výborně, jezdci apokalypsy tady pro mě nemají nic novýho a utopie, že se tady nestane katastrofa během úrovně, jo, to si koupím, stejně mám hodně lebek a nevím co s tím, a že každý klient má o jednu feature méně, to se teď už hodí, protože ta hra je těžší, potřebujete kontrolovat více věcí, ale ne, nebudeme si to dělat lehčí, nebudeme. 12. den, 35 klientů teprve, 35. A další pravidlo, to je fakt skvělý na této hře, co den, to novinka a to vás u té hry udrží. Když měl někdo červený oči, tak je to instantní peklo, když je má bílý, jako Primalex, tak půjdou automaticky do nebe, i když má třeba zbraň nebo krev. Prostě je to nějaký andělský náčelník a i přes jakýkoliv potíže. Ano, je to nebe, teď jste to mohli vidět, co tady, ten si nevzal krve u chodidel. Ne, já jsem mu dal očistec, ten měl jít do pekla, Kleopatra půjde doprava. Takže popis, chtěl cigaretku, kurně, už jenom za to bych ho poslal do pekla. Chce resurrection, chce znovu jako skřísit. Doesn't yield weapon, I think he should be sent to heaven, jasně. Mistake, on měl zbraň, to jsem se tam nedočel, já jsem úplný debil. No, to jsou tyhle ty špatný dny zase, ale ty už neuděláme chybu. Albert Einstein s Kalašníkovem půjde do očistce, takže já nesnáším tyhle ty telefonáty. Kalhotky na hlavě, ukázal... Co? Nebe? Ano. Potřebujeme někoho na pobavení, takže kalhotky na hlavě, jo, to je vždycky dobrý. Peklo. Ne, ježiši, když já v tom mám už zmatek. Peklo Dragunov. Já jsem ho poslal do očistce, udělal jsem moc chyb, tohle si zopakujeme, dámy a pánové. Bože, tolik chyb, ale smrťáku neotravuj mě teď. Jasně, já si totiž chci zopakovat 12. den, tohle tak nenecháme. Já jsem si uvědomil, já vím, kam je poslat, ale špatně kliknu. Takže, peklo pro pána, Jack Nicholson půjde doprava, ten zase doleva, nějaký achievement, Indiánek,
Vinetu půjde doprava, ďábel, co já uvažuju nad ďáblem vůbec, doleva. Jasně, doleva a pak po schodoch a dojdete k ďáblovi. Ten se všeho zdal, takže očistec. Doleva bych prosil, tady na tyhle už si dávám bacha, protože minulé měli skrytý ty rohy, ten sice na mě ukazuje fakáč, ale půjde doprava. Blabla. Send him to heaven, jo, žádná krev, nic, FBI, FBI Ježíš a zároveň anděl, to je novinka. Já jsem ho poslal do nebe, ty půjdeš doleva, katastrofa, zase Napoleon si tady léčí své liliputské komplexy, to je opravdu výborný. Takže očistec, nejlepší jak s touhletou hrou začnete, tak vám to jde, ale potom už trošku v tom máte myšmaš, pletete si ruce a je to těžší. To měl být očistec, že ano, stejně jako teď. Doleva, krev tam zůstala. Chce svoje kopí, ďábel, ďábel, to je jednoduchý. Více ďáblů, prosím, Tupac s Dragunovem je očistec. Doleva, máš pěkný trensle, tak co? Dal mi tušku, tancuje a chce cigaretku. Má být poslán do očistce? Ne, tohle je nebíčko, zbraň, takže očistec. Pravá strana pro tebe, levá strana pro tebe a lepší než předtím, ale tři chyby tam byly. Ale tak Ačko i přesto, protože jsme jeli rychle docela. No a teď jedeme dále. Co je tohle? Level is 60 seconds shorter? A to prečo? Nevím. Jo, že se tomu můžu vyhnout. Ale tak jo, mám penězí dost. A jdeme na 13. den, pořád 35 klientů, asi bych řekl, že každý týden se to navyšuje opět těch zákazníků, no zákazníků, oni si tady nic nenakoupí, tohle kurňa není, tohle není obchodáček, tohle není obchodák, no a nový pravidlo, bohužel pro nás kdokoliv, kdo má v ruce Biblu, no tak jde do nebe, to je docela hnusný, co oni mohli zavraždit někoho, oni mohli znásilnit malý dítě, oni mohli plivnout nějaký celebrity do ksichtu, mohli klidně, že já nevím, co ještě takový smilstvo, no neřešme to radši. No ale prostě, mě by zajímalo, jestli démon může mít v ruce Bibli, to by asi schořel, to by nešlo. Ale Big Lebowski půjde do očistce, levá strana, telefona, takže co tady máme? Mám zbraň, tancuje, blablabla. Jo, to je peklíčko, má zbraň. Ten má rohy, už jsem si jich všiml, to je démon, co tady tenhle ten? Očistec pro pána, zase telefona, to je příšerný, nesnáším je. Má obří rohy, jasně, to je jasný peklíčko, nemusíme vůbec nad tím přemýšlet, bože. Já bych si pořídil paušál nějaký, Babiš mi snad zařídí levnější za polský ceny. Neví kde je, heaven, jasně, peklo pro něj. Nebe teda, nebe, peklo, tady už nepoznáte rozdíl. Mě by zajímalo, kde skončím já, když takhle pracuju tvrdě. Jo, peklo, ja, ne. Ano, peklo, stačí si, tam to stačí vzít rychleji, stačí si přečíst krev, vidíte, blood a je to peklo. Očistec taky pro pána. Et tu brute, to znamená i ty brute. To asi všem došlo, co to je Asterix, nebo Obel, to byl Obelix. Nikdo ještě neměl Bibli v ruce. Ti mají bílý oči, je, co to je Cezar, Cezar jde do pekla. A to byl zrazen. Mě by zajímalo, jestli kam pošleme Bruta, ten jasně, ten zabil, očistec, ne, peklo, peklíčko, a ty běž do nebíčka, myslím se, že čím dál tím méně lidí bude chodit do nebe, blbost, to jsem blbě udělal takhle nakonec, ale jedna chyba, to je dobrý, ale my už jsme posílali až moc lidí do pekla, tak udělali ty dvě nová pravidla s bílými oči a s Biblí, aby jim se to trošku vyvážilo, protože hej, už Bůh nahoře slyšel nějakou mohutnou party tam dole v pekle, protože jich je tam víc těch lidí, větší party, takový Tomorrowland, ale už je tam lidí jako návštěvníků koncertu Kabátu na výpichu, že a v nebi je nuda, nikoho tam neposílám. Poslední den druhého týdne a už jsem soudce, judge. Jojo, král je klaun a klaun je králem.
Dneska jsou prázdniny. Takže máme tady nějakou středověkou atmosféru, telefonát. Blood on the floor, heaven, ne. Takhle to urychlíme, co ta krev, takže peklo pro tebe. Prince Zničko, ty potřebuješ purgatory jako soul, ty jdeš do nebe, jsem nějaký pomalejší, pojďme to urychlit, jo? Pojďme to trošku teď urychlit, takže očistec, peklo, co pro tebe, pane? Peklo, to by ani nejde sundat čepec, Sir Lancelot půjde do nebe, stejně jako tady pánové, králové, a ty rohy, on se zaprodal, ďáblu šulin. Takže jak to vypadá, ten se nevzdal tady téhleté krve doprava. Já miluju dlouhovlasatý chlapy, já bych je poslal všechny doprava, ale to nejde. Nipple doesn't understand where he is, blood puddle on the floor, should I send him to purgatory? Ne, to je peklo. Doprava, pane králi. Dost se potí, neví kde je. Purgatory, ne, to je nebe, pan zombík, ne, to je pan kat bude do očistce. No, co nějak se živit musel. Krev zmizela, ano, doleva. Telefonát, bože, to je tak otravný. Škrábe si prdel, stěžuje si na zimu a drží Bibli, jasně, nebíčko pro něj. Co ty, pane, takový kostlivec a do očistce, to tady není často. Tady pan metalista do očistce, pan smrťák ne. Doleva ty červený oči, co si myslíš, že si jich nevšimnu, more. Doprava z Biblí do... A ten půjde taky doleva bez chyby. Mně se zdá, že bez chyby, když si nasadí růžový brýle, tak asi je to bez chybičky. Ale ten čas musí být lepší a už je tady pokročilejší, moudřejší soudce. Máme tady teda nějaký nový středověký klienty. Mě zajímá, jestli se tak postupem času dostanu až do moderní doby, a to asi ne, protože to tady nešlo nějak postupně. Byl Napoleon, že potom středověk, to nedává moc smysl. Takže ne, asi to tady nefunguje. Good job, Reaper, děkuji. A máme tady něco od pana Války. Jo, jestli pro něj budeme pracovat další den, jasně. Proč bysme to odmítli? Akorát tam možná budou nějaký katastrofy větší. No nic, we're all gonna die, nějaký katastrofy next level from the second week, except... OK. Není potřeba. Třetí týden, dámy a pánové. My jsme minule udělali 10 dní, pokud se nepletu. Udělali jsme 10 dní, takže bychom i dneska měli udělat 10, ale teď už je to těžší a pomalejší, takže nevím, jestli stihnu až do 20. No, máme 40 klientů navíc už, takže uvidíme. Tak, všiml jsi z něčeho? Ne? Ano? Blabla. Takže, nový test, brýle. Jo, jasně, někdo chce schovat svoje oči. Takže jim musíme sundat brýle, abychom viděli, zdali jim oči září bílou nebo červenou barvou. Takže, očistec pro pána a už pojďme, nezdržujme to. Očistec. Jo, tady je nějaký save, to jsem nějak, na to jsem taky zapomněl, nevím, na co to je to kuře přesně, ale očistec pro pána. Jo. Tak když si chlapi vezmou sluneční brýle, aby mohli koukat na dámské prdelky, tak tady mají ty brýle, aby zakryli svoje hříšné oči. Já jsem ho měl poslat do nebe. Chybička, peklo, očistec a telefonát, děkuji. Hold holy book, jasně, to je nebe, protože má v ruce Bibli. Ten nemá žádnou barvu očí, Bible doprava, démon doleva, je to jednoduchý. Hodil zbraň na zem, all body covered in blood, ne, protože měl pořád krev, sice se vzdal zbraně, ale to nestačí, brýle v pohodě, to má jenom na image, jako Casey Neistat, tady má něco s nějakou Bibli. A katastrofa, granáty, no jasně, od pana Války, protože pro něj teď pracujeme, takže pan Talibánec jde do očistce, nezvyklý, nevzdá se svého nože, to je asi nějaký hráč Counter-Strike, očistec, ne, peklo, Bible, tak to je jasný, doprava s tebou, očistec pro tebe, já jsem mu ani nesundal brýle, očistec, my už to jedeme fakt rychle teď, bílé očka, znamenají pravou stranu, blow, očistec, ty vole, my to dáváme jak páni, tohle může být zatím nejlepší kolo moje, bych řekl. Telefonát,
Bloodstains, blood on the floor, washed off. Ano, očistec. Co? Já jsem myslel, že tam je napsaný washed off, že se to smilo, ale ta kurňa. A očistec. Tak jo, akorát jeden špatný telefonát. Jinak guten tag, máme tady nějaký nový vojáky z dnešní doby. To jsou vojáci po roce 2001, válka v Afghánistánu a pan Hladomor pro mě něco má. No jo, Hladomor je nejvíce nažratý, tak jo. Jasně, budeme pro něj pracovat další den, takže budou nějaký katastrofy s jídlem pravděpodobně. Přísná pravidla. Jo, tomu se vyhneme. A we're all gonna die, mám fakt peněz dost, takže můžu utrácet. Pokračujeme. A je to tady! Moje nejméně oblíbené pravidlo. Bohužel, dámy a pánové, pravidla tam ze zhora nebo ze zdola jsou jasný. Jsou to Death Minions. Metalheads, dámy a pánové, všichni metalisté, všichni, kteří ukazují padoháče. Je mi líto všichni milovníci metalu, ale pro vás je to peklíčko. Je mi to líto, ale posloucháte Satanovu hudbu, do toho ukazujete paroháče. Je to peklo pro vás. Yeah, metal. No jo, smrťáci poslouchají metal, včetně Satana, takže tam prostě chce nějaký pohodáře metalový. Tak a první metalista je v pekle, takže Blood. Krev zmizela na jeho těle, má malý rohy, takže to je peklo. Takže pro pána je to očistec, bibliotéku má, takže doprava. A je mi to líto, to byl Gene Simmons Kist a ten jde doleva, Gandalf jde doprava. Peanuts Hello covered in burns, send him to heaven. Jo, to, co to znamená, všechno zmizelo. Vzdal se všeho, takže očistec, doleva pane démone, metalista doleva, kurňa. Je mi to moc líto, bílé očka, to je dobrý. Pěkně oblečený pán, doprava, metalista si myslel, ale bohužel, očistec a ne, zase War of Independence. Co to je, doprava pane vojáku, co to je zase, to je ten z Hateful Eight. Samuel Lee Jackson, očistec pro pána, já už to ani nestíhám, na to klikat doprava. Ten je dobře oblečený, krev nezmizela, zbraň nezmizela, rohy tak, či oči tam, ty doprava, dobře oblečený, bílé oči tam, očistec, no prosím, červený očka doleva, Hannibal Lecter, kostlivec do očistce, princezna doprava. A doktor Penis doprava. To bylo taky dobrý, myslím si, že je rychle provedený. 60 sekund, kurňa, to je A+, to jsme tady dlouho neměli. Yes, a máme tady nějaký upgrade a nový klienty. Dneska nám to jde. Když se daří, tak se daří. A byl tam Samuel Lee Jackson od Tarantina. Dostaneme 10 lebek, když vyhrajeme. A stojí to jenom 5, jo, to se vyplatí. Turn off the phone, konečně tady máme tu možnost za 29 a já dávám ano, protože ten telefon je nejvíce otravná věc. Tak jo, nové pravidlo. Je tady novinka. Hladomor se rozhodl, že nemá dost jídla, takže všichni, kteří mají jídlo, tak jdou do pekla. Hladomor jeden plesnivý. Tak jo. Food in their hand. Jasný peklo, ty vole, těch pravidel už je. Doprava s tebou, pane. Doprava s tebou, paní. Je, to je krasavec. Ďábel tady se studečkýma brýlema. Slušelo mu to, ne, že ne? Očistec. Ty vole, už to mám teď fakt zmatek. Metalista doleva. Očistec. Žádný jídlo jsem tady zatím neviděl, to byla chyba. A jídlo je peklo. Samuel Lee Jackson, peklo. Očistec. Doprava. A Bible doprava a krasavec doleva, metalista krásný taky bohužel doleva. Tak jak to tady vypadá, ten se vzdal všeho, ale co ten hot dog? Pán má plnou hubu jídla, tak to je jasný peklo a tohle je jasný očistec. Pokračujeme dále. Jo, metalisté bohužel do pekla, stejně jako lidi s jídlem. I když je to dietní banán, tak se jde doleva dneska, pánové. No jo, neskyžujte si, pravidla tam, nová pravidla
přišla tam ze zhora, co já s tím nadělám, očistec, levá strana, jo, tady je zase ten safe, který jsem, jo, dobrý, zvládl a máme tady jídlo pro pana Hladomora, ano, Hladomor, očistec, doprava, paní zubářka, no to byla nějaká dentistka, červený oči a work's done. Tak jo, i přes tohle nové pravidlo to zatím pořád zvládáme a dáme si ještě jeden poslední den. Each client has one extra feature. Tomu se vyhneme a to si taky koupíme. Poslední 18. den, dámy a pánové, co je zase tohle? Conscience? Nějak to zjednonuš. No asi když někdo má u sebe takový znak, tak nemůže jít do očistce. A musíme je poslat do pekla, tak to vyzkoušíme. Zatím ne... Aha. Jo, takže on odmítl jít do očistce a tak jsme ho poslali do pekla. Kurňa, co to má znamenat? Mr. Let Me Go, doprava. Doleva, co to bylo, jak to vypadal, ale deštník měl pěkný, blázen jde doprava. Démon doleva a sakra, už je to dost těžký. Tak, jo, ten neodmítl cestu. Prostě když někoho máme poslat do očistce, on odmítne, tak půjde do pekla, no. Nemá se rozhodovat tady, já totiž mám finální slovo, mentalisté doleva, očistec, nezamítá bageta, protože to je Francouz, jak netypicky a máme tady polívky zadarmo, souboj polívek zadarmo, bezdomovec s kýtou, na kterou vydělával pár týdnů, to musíme poslat bohužel do pekla, očistec. Ježišmarja, ten měl Bibli, já jsem blbě na to zmáčkl. Očistec. Nebíčko a peklíčko. Peklíčko i pro Napoleona. A za ním půjde démon a jeden metalista, další metalista. Kurňa, kdo měl koncert? Behemot nebo co? Nemá zbraně. Ne, ten jde do nebe. Ty vole, tam má dobrý outfit, očistec pro ní. Ale jenom kvůli tomu outfitu i pro Tupaka, červený očka. Jo, to je automaticky to, doprava, doprava a po schodoch a po schodoch a máme to. Dobrá, dámy a pánové, docela nám to šlo. Myslím si, že se nemusím stydět za tohle video a máme promotion. Aho, Sauronovo oko. Aho, to tedy máme Sauronovo oko. Moje oční bulvy fakt už zachytí všechno, máme tady jenom menší chybičky a podíváme se, jak jsme na tom dneska byli. Takže začali jsme, opravili jsme si 11. den, Ačko, dneska jenom Ačka. Dneska jenom Ačka, dámy a pánové. A já přesně nevím, na co jsou tady ty upgradey, nevím, na co přesně znamená, když dostanete povýšení. Nevím, asi nic. Každopádně druhý díl hry Peace Death máme za sebou. Wow, jsem z toho nadšený dneska, kurňa, to řeknu ještě jednou, šlo nám to. Šlo nám to, dámy a pánové, takže nějaký ten like a koment, budu za ně velice rád, ale dneska to není dobrovolný, dneska je to povinnost, protože už mám docela dobrou reputaci u těchto čtyřech borců, u těchto čtyř jezdců apokalypsy, takže si dávejte bacha. Ať jednoho z nich nepošlu na vás. Takže like, koment, potom popis videa, je tam obchod G2A, PC hry velmi levně, na stránce Geekbank jsou má trika. Teď je tady závěrečná ďábelská obrazovka, vlevo jsou dvě doporučená videa a napravo je výzva k odběru mého kanálu. Já se s vámi loučím z pekla, moji milovaní, pekelníci, smrtelníci a uvidíme se mezi nebem a peklem. A nemějte u sebe jídlo. Čau.